Ahoj přátelé, určitě si pamatujete našeho nového kohouta, kterého jsme nedávno přivezli na farmičku. Tehdy jsme ještě nevěděli, jak se bude jmenovat, ale už je to oficiální, jmenuje se Helmut. A musím říct, že se u nás zabydlel naprosto skvěle. Helmut je plemeno Vlaška Koroptví, staré, krásné a poměrně aktivní plemeno. Jsou to kohouti, kteří milují prostor, rádi se procházejí po dvoře a mají přirozený instinkt hlídat svoje slepice. A přesně to Helmut dělá. Celý den má oči všude. Sleduje, co slepičky dělají a když se něco šustne, hned zakokrhá na poplach. Dnes se podíváme na něco, co spousta lidí na dvorku nebo ve výběhu někdy viděla. Kohout skočí na slepici. Proč to dělá? Je to pro slepici nebezpečné? A co to vlastně znamená? Kohout má v hejnu několik důležitých rolí. Chrání slepice, vede je k jídlu, hlídá, aby se nepohádali a taky zajišťuje pokračování rodu. A právě to poslední chování, páření, často lidé pozorují a nerozumí mu úplně správně. Když kohout skočí na slepici, není to projev agrese, ale přirozený instinkt. Kohouti se páří několikrát denně a ne vždy dochází k oplodnění, někdy jde jen o upevnění vztahů v hejnu. Takové chování pomáhá udržet mezi slepicemi klid a jasnou hierarchii. Možná to na první pohled působí divoce, ale trvá to jen pár vteřin. Kohout skočí na slepici, zakřídluje, aby se udržel a krátce dojde ke kontaktu. Pak slepice většinou vstane, oklepe se a je vše hotovo. Zdravý kohout se k slepicím chová s respektem. Pokud je jich dostatek, střídá je, neničí jim peří a nepůsobí zranění. Naopak chrání je, svolává je k jídlu a varuje před nebezpečím. U Vlašek Koroptví je tohle chování obzvlášť výrazné, protože to je plemeno temperamentní, ale přátelské. Aby bylo hejno v pohodě, je dobré mít správný poměr, ideálně 1 kohout na 10 až 12 slepic. Pokud má kohout slepiček málo, může být přetížený a slepičky pak bývají oškubané. Dostatek prostoru, pestrá strava a klidné prostředí dělají obrovský rozdíl. Takže když uvidíte, že kohout skočí na slepici, není důvod se lekat. Je to úplně normální součást života na dvoře. V přírodě se všechno děje s nějakým smyslem a Helmut to dělá přesně tak, jak mu to příroda naplánovala. Já osobně mám radost, když vidím, jak si Helmut vede. Chrání své slepičky, svolává je, dává na ně pozor a díky němu má celé hejno klid a řád. Jestli se vám Helmut líbí, tak jako nám, dejte like, přihlaste se k odběru a sledujte La Farmu, protože příběhy tady rozhodně nekončí.